Startowałem tedy první rozběh na 800 metrů mužů. Favority jsme si řekli, 280 Pistrek, 12 Furian, 105 Schneider. Uvidíme, jak rychle to kluci rozběhnou. Opět tady budou rozhodovat časy na dalších postupových místech. Tohoto závodu Lukáš Hotový ze Slavie Praha se rozhodl vzít otěže tohoto běhu do svých rukou a snažit se běžet co nejrychlejší čas, aby mu zaručoval postup třetí nebo čtvrté místo. Pořadí stále stejně. Hotový 55-28, mezičas na ochraně 400 metrů. Za Hotovým už Tomáš Vístrek a dlouhá postava Jaroslava Poriana, dresu Lukby Praha. No a poslední dvoustovka, cílová. Kolika 200 metrů do čela. Tomáš Vístrek, na druhém místě Jaroslav Porian a je Filip Schneider. Tři favorité přistávají náskok. Mistr Poriad a Schneider si běží pro jistý postup do zítřejšího finále. Závodci na třetím, čtvrtém místě budou potom čekat na čas.